Ahoj všem, zdraví vás Sesláček. Dnešní video bude takový speciál a taky poděkování spřátelenému kanálu Autokul.cz, teda bývalý garáži, což jsou kluci, kteří jsou z filmového světa a opravdu profíci, kteří se ujali mě trošku mě poradit, mentorovat a věnovali mi tyhle ty těsnící nebo hlukotěsný věci, kterýma jsem si tady vylepšil studio, díky tomu se výrazně zlepšil zvuk, doufám, že to všichni slyšíte, ale taky se mnou konzultujou různě ostatní věci, co se týká vysílání a pozvali mě i na ukázku nebo představení takového prototypu Volkswagen ID4 a zároveň mě vlastně pozvali na to, jak se to dělá, když profíci jdou streamovat. Takže já jsem si říkal, že by bylo dobrý se s váma o to podělit, takže podělit se s váma o to, abyste viděli takový zákulisí z natáčení, když v podstatě lidi z filmového světa jdou dělat livestream, jo, protože ta filmová technika natáčí na několik kamer, různý světla, že jo, různý bezdrátový vysílání, označování, kdo je live, že jo, ty světilka nad těma kamerama, režie, prostě střihač, jo. Takže oni přijedou na tu scénu, já nevím, to tam byli, myslím, že už od 5 a že jo, vysílání bylo od 8, takže než to všechno vybalejí, nastavějí, že jo, připravějí, otestujou, pak od 8 vysílání do 10, pak než to všechno zabalejí, což teda vždycky jde rychlejc, ale nicméně vemte si, tam bylo tak dobře 8 lidí a že jo, takovouhle dobu, takže to je prostě velmi náročný projekt, samozřejmě finančně, takže oproti tomu, když nějaký youtuber si to dělá jakoby sám na sebe, že jo, natáčí si všechno sám, nebo třeba má k sobě jako jednoho kameramana, který mu ji střihá, tak to je pořád prostě nebetyčně samozřejmě jednodušší setup, než to, co mají kluci, což je samozřejmě výrazně profi, ale taky výrazně nákladnější, jo. Mají i profesionální komentátory, že jo, který jsou z toho filmového světa, jsou ještě ke všemu dva, což je super, že se doplňujou. No a takže já bych asi dost na úvod. Děkuju moc klukům teda z Autokultu a tohle je pro ně takovej dárek a takový trailer na jejich kanál, takže pojďme se na to podívat. Osvětlení, několik kamer, bezdrátové mikrofony, už se to tady rozbalují, kluci už si připravují scénář. Můžete zamávat do backstageového videa. Režisérský pult, evidentně. Ty vole, stoupe. My ti dáme pochovej. Zadní kabely tady. Rozvodnice. Vysílací bezdráty pro kamery a Wi-Fi na osvětlení červený pro kamery. Pár minut před začátkem moderátoři jsou připravení. Tak za chvilku pustíme to video, jo? Krásný dobrý večer všem divákům na našem YouTubeovém kanále Autokult.cz, ale také krásný večer všem, kteří sledují Facebook Volkswagenu Česká republika.